Pokud má být provedena skutečně smysluplná reforma, skutečná reforma naší justice, tak je potřeba přistoupit k těm takzvaným justičním minitýmům. Je potřeba vytvořit soudcům zázemí tak, aby se mohli skutečně věnovat své rozhodovací činnosti a neřešili ze 2/3 administrativní záležitosti. Každý soudce by měl mít kolem sebe tým lidí, který by mu celou tuto administrativu zajišťoval. To znamená asistenta, jakéhosi vedoucího nebo šéfa kanceláře plus další administrativní sílu, zapisovatelku. To samozřejmě představuje určitý rozpočtový náklad v řádu jednotek miliard korun, ale je to náklad na kvalitní veřejnou službu, která se českému státu samozřejmě dlouhodobě vrátí.